Krásná Kaňka Sedíčková, náramná princeznička, úžasná Kaní. Kanička odpočívá, v pozadičku vidíme korzárka Srdíčkového. A Kaňka vám chtěla říci, že se zlepšil její zdravotní stav. Ona má chronicky nemocné horní cesty dýchací, nepomáhá tomu útulkové prostředí vůbec, protože samozřejmě tady chodí kočičky, které prostě jednak je v pokojičku spousta kočiček a jednak tady chodí kočičky, které jsou nositeli všech možných informací zdravotních a pro kočičku s chronicky nemocnými cestami dýchacími byť by měla silné zdravíčko, protože třeba kočička Kaňka, ta má krevní zkoušku ukázkovou, ale bohužel ty horní cesty dýchací zlobí. Ale my inhalujeme léčebné látky a jí to velmi, velmi zlepšilo její zdravotní stav. A to natolik, že jsme mohli i očkovat u ní, jo? Že jsme si našli situaci, kdy ona nemusela brát léky a tak dále. Takže přátelé, je to nádherná, mazlivá, úžasná, krásná kočička, které chybí tak jakoby do šikma z koseně část zadní nožičky, krásně chodí. Na té jedné nožičce jí zbyl prstíček a je to úžasná kočičí holka. Hele, kdo se sem šine? Z pozadíčka se sem šine, krásná měděnka. A Kanička už jde dolů a možná zachytíme i tu nožinku, vám ukážu. Kani, ukážeš nám tu nožku? No, zrovna na druhé straně, viď? Takže tady máme tu nožinku, kde má, přičemž tam jí zbyl jenom ten kousíček, ty noži, jakoby jeden prstíček, ale krásně to zvládá, krásně chodí, takže nemáme s tím žádný problém. Tak jo, už se řítí zvířátka, teta mluví, už se to tady na nás sype, už se to tady na nás řítí. Mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.